Dobrý den, vítejte u živého vysílání webináře, který pro vás připravil Národní pedagogický institut České republiky, a sice v rámci projektu SIPO, Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů. Na dnešním webináři se budeme seznamovat s metodickou příručkou hodnocení produktivních řečových dovedností a zpětná vazba ve výuce cizích jazyků. Tou nás dnes provede paní Eva Píšová. Já si vás dovolím krátce představit. Paní Eva Píšová původně vystudovala Vysokou školu chemicko-technologickou a následně vystudovala obor anglický jazyk na pedagogické fakultě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. 30 let působila jako učitelka anglického jazyka na gymnáziu a střední pedagogické škole v Liberci. Její motivace ke studiu jazyku je zřejmá také ze získaných státních jazykových zkoušek, které má jak z ruského jazyka, tak z anglického jazyka. Je členkou AMATE, Asociace metodiků cizích jazyků, a díky různým evropským grantům absolvovala větší množství jazykových a didaktických kurzů jak ve Velké Británii, tak v České republice. Kromě toho absolvovala řadu metodických kurzů a školení pořádaných například bývalým Národním institutem dalšího vzdělávání nebo CERMATem či britskými vydavatelstvími. Je autorkou mnoha odborných publikací a dlouhodobě se angažuje v činnostech souvisejících se státní maturitní zkouškou z anglického jazyka. Tak, ještě jednou dobrý den, paní kolegyně. Já jsem se zamýšlela nad tím dnešním tématem a je zřejmé, že se dnes budeme hodně bavit o státních maturitních zkouškách, které jsou asi velkou výzvou pro učitele cizích jazyků. A tak mě napadá, co je podle vás a na základě vašich zkušeností asi nejobtížnější při nastavování kritérií hodnocení u maturit z cizích jazyků? No tak ty maturity nebyly ani tak obrovská výzva, dokud to byly opravdu státní maturity. Ale v okamžiku, kdy vlastně z těch státních maturit se staly polostátní maturity, kde stát dělá jenom ověření receptivních řečových dovedností, to znamená čtení a poslechu, a všechno ostatní přehrál na učitele, tak v tom okamžiku se to stalo velikým problémem, protože vlastně učitelé dostali spoustu nových povinností a nedostali k tomu naprosto žádnou podporu. Takže já jsem moc za všechny učitele vděčná SIPu, že jim umožnilo tuhletu podporu získat a že vlastně jim umožnilo s těmi kritérii pracovat. No a ta kritéria, která já jim budu doporučovat a která jsou doporučována v té příručce, to je právě všechno jenom doporučení, protože teď je to všechno jenom na těch učitelích. Jaký si to udělají, taky to budou mít. Což už je do jisté míry velká příležitost, ale taky je to velká zbraň a velká zodpovědnost. A docela i podpásovka pro ty, kteří vlastně v tom nevyrůstali, kteří toho nejsou od začátku a kteří opravdu nevědí, jak se do toho pustit. Rozumím. Ještě bych s dovolením zůstala u tématu zpětné vazby. Chápu, že to asi není úplně hlavní cíl dnešního dne, ale přeci jenom zpětná vazba ve výuce, to je něco, co může být velmi zajímavou a součástí hodnocení. Maturita je už výsledek. A já jsem se vždycky zamýšlela nad tím, co samotná zpětná vazba je skvělá věc a je to ale zároveň nějaký nástroj, který vždycky záleží, jak ho uchopíme my jako pedagogové. Čím podle vás musí být vlastně vybaven pedagog proto, aby vůbec zpětná vazba mohla fungovat, aby nabízela ten efekt, který v sobě skrývá? Já tu vaši otázku pojmu ze dvou stran. Jednak teda ta zpětná vazba právě při tom psaní a právě při tom hodnocení pomocí kritérií, které já tady budu nabízet, je strašně důležitá, protože ta kritéria, která budu uvádět, tak ta umožní tomu učiteli rozdělit dovednosti žáka na jednotlivé aspekty a ten žák v něčem je silnější a v něčem je slabší. A to, že on vidí, tohle to já umím, tohle to já zvládnu, tak tomu dá sílu překonat to, kde musí ještě přidat, kde ještě musí pomoct. No a co ten učitel? Ten učitel k tomu potřebuje jenom vlastně to, co potřebuje každý učitel. Tam musí mít takovou tu empatii a takový ty dobrý vztahy k žákům. Ono se hodně mluví o well-beingu. Já na ten well-being nevěřím, protože to je něco, co se nedá jakoby explicitně dodat do té třídy. To prostě musí být ten vztah mezi tím žákem a tím učitelem, který se nedá nijak dodat. To tam musí být. Já si myslím, že se to vůbec nevylučuje, to, co jste teďka řekla o wellbeingu, a právě tím jsem, že na tom to stojí. Já vím, ale takový to násilný všude to právě na wellbeing. Ten wellbeing je prostě, že mě v té dobře, v třídě dobře s těmi žáky a těm žákům je zase dobře se mnou, protože oni vidí, že je mi tam dobře. No, říkáte velmi důležitou věc, když mě je tam dobře, bude tam zřejmě dobře i žákům. A velmi zajímavý postřeh, tak jak tady jste tady zmínila, že vlastně tím roste sebevědomí toho žáka a vlastně ten pocit toho, že já jsem
že mám zpětnou vazbu, zkompetentňuji se, je asi poměrně dost cenný, myslím si, pro žáky obecně. No, naprosto pro jazyk je to určitě nezbytný, protože žák, který nemá aspoň kousíček sebevědomí, tak z toho v tom jazyce prostě nevydolujete nic. A když tohle to mi jde, tak se pokusí i o něco, co mu třeba nejde tak úplně. Všichni víte, že dnes se budeme bavit o metodické příručce, která vzniká v rámci metodického kabinetu cizích jazyků. A tahle ta příručka vlastně má téma, které je dané hodnocení produktivních řečových dovedností a zpětná vazba ve výuce jazyků, ale je to zaměřeno na maturitní písemnou práci z angličtiny. Já vám v průběhu toho webináře řeknu, proč je to zaměřeno právě na tu maturitní písemnou práci. Ono ty závěry, o kterých my si tady budeme vyprávět, samozřejmě platí pro výuku jazyku jako takovou. Není to jenom pro angličtinu, dá se to aplikovat pro všechny cizí jazyky, ale protože uvádíme i konkrétní příklady konkrétních prací, proto jsme to specifikovali pro anglický jazyk, protože ty práce jsou uvedené v angličtině. Já bych vám chtěla představit hlavní části té příručky, protože ta příručka se skládá z několika částí. No a chtěla bych vám ukázat, jak se s tou příručkou dá pracovat, jak ji můžou učitelé využít pro svoji běžnou praxi. To téma teda příručky jsme zaměřili na maturitní práci z anglického jazyka. A to proto, že v souvislosti s legislativními změnami, o kterých všichni víte, přešly na učitele povinnosti, které souvisí právě se zadáváním, realizací, vymýšlením, hodnocením maturitní písemné práce z cizího jazyka. Nejenom písemné práce, ale i ústní zkoušky, ale protože to by bylo příliš široké téma, které by se v rámci jedné metodické příručky dalo těžko pojmout, tak třeba pro ústní část potom zaměříme další nějakou metodickou příručku, že se budeme zabývat tou ústní částí. Takže my teď v souvislosti s legislativními změnami jsme se zaměřili na písemnou maturitní práci z anglického jazyka. A to zaměření na písemnou maturitní práci nám umožnilo zaměřit se na produktivní řečové dovednosti psaní na úrovni B1 a B2. To jsou vlastně úrovně, kterých se maturita z cizího jazyka týká. Zase tedy jsme si vymezili užší oblast té příručky, která je tak cílená na středoškolské učitele, kteří připravují žáky k maturitě. No a samozřejmě, protože pokud to vyučujeme cizí jazyk, všichni víte, že my to nevyučujeme, ale je to proces vzájemný, proces nás a žáků, tak ta zpětná vazba, kterou nám kritéria umožní, jak už jsem na to o tom mluvila na začátku, ta je tam samozřejmě velmi důležitá. Jaké jsou tedy cíle té příručky? Jednak, a to je ten nejdůležitější cíl, to je poskytnout metodickou podporu středoškolským učitelům angličtiny. Jak už jsem vám říkala, oni jsou teď postaveni před nutnost to psaní nejenom vyučovat, oni jsou postaveni před nutnost to psaní zkoušet. A to psaní zkoušet tak, aby to bylo objektivní, aby to bylo racionální, aby to bylo smysluplné, aby to poskytlo tomu žákovi odpovídající výsledek jeho snažení, což není vůbec jednoduchá práce. No a aby to mohli dělat, tak musí přesně vědět, jaké požadavky na písemný projev žáků na úrovni B1 a B2 jsou. My si tyhle ty požadavky shrneme, my si ukážeme, jaký je rozdíl mezi nimi. To bude důležité hlavně pro ty, kteří třeba učí, tak jako jsem to měla já na školách, kde je gymnázium z úrovní B2 a střední odborná škola z úrovní B1, kde se vlastně ty dvě úrovně prolínají. No a samozřejmě bych vám chtěla, nebo ta příručka by vám chtěla nabídnout metodiku hodnocení různých aspektů písemného projevu. To je důležité pro zpětnou vazbu, to je důležité pro lepší výuku a to je důležité pro objektivnější hodnocení celého toho procesu psaní. A když tady říkám nabídnout metodiku, tak příručka a potažmo nikdo jiný nemůže udělat nic jiného, než vám to nabídne, protože víte, že celá ta maturita je posunutá do profilové části a celá ta maturita až na několik základních tézí, které jsou dané vyhláškou, je vlastně plně v rukou jednotlivých učitelů a učitelé si k ní můžou přistupovat tak, jak budou potřebovat. No a protože uvádět jenom, jak se něco zkouší a neříct, jak to naučit, tak by vám příručka chtěla představit i některé metody nácviku psaní v hodinách, které vycházejí jednak z teorie, ale jednak vycházejí i z praktických zkušeností a mají za cíl vlastně tu výuku psaní
trošku zpříjemnit a udělat takovou pro učitele přijatelnější. No a způsoby formativního hodnocení, které příručka navrhuje, vlastně vycházejí ze všech těch kritérií, protože ta kritéria slouží tomu formativnímu hodnocení úplně nejlépe. No a ty důvody pro vznik, jak už jsem říkala, jsou ty legislativní změny, kdy všechny ty povinnosti přešly na učitele, aniž by ti učitelé dostali jakoukoliv metrickou podporu. Spousta z učitelů absolvovala hodnocení v rámci centrální maturity, to jsou ti starší, kteří už učí více než 10 let a kteří třeba byli hodnotiteli v době, kdy se písemná maturitní práce hodnotila na školách v tom prvním náběhovém roce. Tenkrát učitelé museli být certifikovaní, prošli školením, na základě certifikace dostali oprávnění potom hodnotit tu písemnou práci, a to hodnotili na školách. Potom někteří z učitelů se stali centrálními hodnotiteli a hodnotili pro CERMAT v rámci centrálního hodnocení písemných prací. Ovšem je spousta učitelů, kteří žádným školením neprošli a kteří musí hodnocení provádět sami. A je dokonce i spousta učitelů, kteří ani pořádně nejsou seznámeni se společným evropským referenčním rámcem pro jazyky. To znamená, ani pořádně nedokážou popsat dovednosti psaní. To, co mě strašně zarazilo, když jsem se koukala na zprávu České školní inspekce, kolik takových učitelů je, kteří pravděpodobně nebudou společný evropský referenční rámec znát, tak tam mě zarazilo, že v té zprávě se uvádí, že 33% učitelů cizích jazyků na středních školách ten předmět vyučuje neaprobovaně. To znamená, to jsou učitelé, kteří buď teda umí ten cizí jazyk a nejsou pedagogové, nebo mají aprobaci na jiný předmět a ten jazyk cizí učí bokem. Ale to jsou učitelé, kteří nemuseli projít průpravou a nemusí opravdu vědět, co ten společný evropský referenční rámec obnáší. A pokud takových učitelů na některé škole je většina, tak i oni budou muset tu písemnou maturitní práci připravit a i oni budou muset se s tím nějakým způsobem popasovat tak, aby neublížili ani svým studentům, ale ani tomu cizímu jazyku. No a další důvod, proč ta příručka vznikla, je postavení psaní ve výuce. Protože když se nad tím zamyslíme, tak já osobně neznám skoro nikoho, kdo by psaní učil rád, protože to je časově náročné, protože to je, trvá to dlouho, jak v hodině, když se to zadá za domácí úkol, tak je otázka, jestli ti žáci to vypracují. Teď s umělou inteligencí to bude ještě větší otázka, jestli to, co vypracují, pracují sami. No a já jsem si udělala takové šetření mezi učiteli cizích jazyků. Bylo jich 180 učitelů, které jsem oslovila, kteří mi odpověděli z různých typů škol. A vlastně 66% z nich to psaní učí jenom proto, nebo především proto, že je testováno v rámci maturitní zkoušky. To je takový ten washback efekt. Co se zkouší, to se učí. Takže i o tom postavení psaní ve výuce se příručka baví. No a samozřejmě jedním z hlavních důvodů je problematika hodnocení, aby se učitelé seznámili s problematikou hodnocení, aby byli schopni tu písemnou práci ohodnotit. No a jaký vliv má písemná práce na ten vztah učitelů k výuce psaní, vám ukážu výsledky toho dotazníkového šetření. Ti učitelé byli převážně ze středních odborných škol, a to jednak proto, že na těch středních odborných školách se nematurovalo, dokud nebyla zavedena státní maturitní zkouška z cizího jazyka. Na těch středních odborných školách se sice ten cizí jazyk vyučoval, ale nebylo to zakončeno žádnou písemnou prací a vlastně ta písemná práce se tam objevila až se zavedením státní maturity. Takže vlastně tím psaním se tam ti učitelé tolik nezabývali. Proto jsem se zkoušela ptát hlavně jich. No a když se podíváte na ten graf, jak to vypadá, tak především proto, že je testováno v rámci maturitní zkoušky, to je ta bledě modrá a ta žlutá část toho grafu, toho koláče. Takže vidíte, že to je opravdu naprostá většina těch lidí. Ti, kteří píšou nevím, tak to jsou ti, kteří se nezabývají přímo přípravou k maturitě, protože tam byly i tři učitelé z jazykových škol, dva důchodci, kteří už nevyučují, to znamená, že to bylo ti, kteří vlastně nevěděli, protože se tím zabývají. Postavení psaní ve výuce. Spousta žáků, naprostá většina žáků si myslí, že když se naučí mluvit, takže vlastně už potom něco napíšou.
I značná část učitelů se myslí, že když naučí žáky komunikovat, když naučí žáky mluvit, tak vlastně ti žáci se ve světě nestratí a ti žáci už se s tím cizím jazykem dokážou poradit. Jenomže je potřeba si uvědomit, že to psaní a mluvení nejsou stejné dovednosti. Obě dvě jsou sice produktivní, ale u toho psaní je to podstatně náročnější na přesnost, na jasnost toho sdělení, protože chybí taková ta bezprostřední zpětná vazba. Když já mluvím, tak vlastně vidím toho, ke komu mluvím, vidím toho příjemce té zprávy, vidím jeho reakci, vidím, když něčemu nerozumí, můžu se k tomu vrátit, můžu to vysvětlit znova, ale to v psaní absolutně se nedá udělat, protože v psaní ho prostě nevidím. To je něco, jako když já mluvím tak těm puntíkům na té obrazovce a taky vlastně nevím, jaká je ta zpětná vazba. Pokud mi nezvednete třeba ručičku nebo nenapíšete do chatu, že tomu nerozumíte, tak tu zpětnou vazbu nemám. Proto je potřeba na to psaní uplatnit trošku jiné dovednosti. Je třeba tvořit úplné věty, je třeba ty fakta uspořádat logicky a je třeba je propojit pomocí kohezních prostředků, protože já ty vztahy mezi jednotlivými informacemi nedokážu v tom písemném projevu vyjádřit jinak, než že ten písemný projev provážu a než že vlastně použiju kohezní prostředky, které mi to umožní takhle použít. No a samozřejmě tohleto nestačí procvičit pouze gramatikou a pouze slovní zásobou na větné úrovni. To je to, co se vyučuje. Hodně v našich školách vlastně ta gramatika se učí nejjednodušejiš, ta slovní zásoba se učí taky nejjednodušejiš. To je to, čemu se hodně těch učitelů věnuje, zvláště, kteří nejsou až tak kvalifikovaní, kteří se v té problematice tolik neorientují. No a to, aby se to procvičilo jinde než na té větné úrovni, na té gramatice, tak to je obrovsky časově náročné. A tady jsme u toho hlavního kamene úrazu. To, co je časově náročné, to mě nebaví, to já dělat nebudu a já se budu snažit tomu vyhnout. Takže ta časová náročnost má obrovský vliv na přístup v té výuce psaní a na to, jak vlastně my k tomu psaní přistupujeme. Druhým důvodem je problematika hodnocení. Vy víte, že dřív to bylo hodnoceno centrálně a pokud v prvním náběhovém roce to bylo hodnoceno ve školách, pokud to bylo hodnoceno jednotlivými učiteli, tak vlastně co bylo hodnoceno? Bylo to zadání, které zadal stát, které měly všechny školy stejné. Hodnotitelé používali stejné tabulky, které vytvořil Cermat, které jim ten Cermat dal. A hodnotitelé k tomu hodnocení přistupovali s naprosto stejnou metodikou, protože všichni ty hodnotitelé byli proškolení, všichni ty hodnotitelé byli certifikovaní, měli za sebou zkoušku. Přesto, když se podíváte na rozdíly mezi četností udělených bodů v té zkoušce, kdy se hodnotilo ve škole a v té zkoušce, kdy se hodnotilo centrálně Cermatem, tak u těch hodnotitelů ve škole tady vidíte jasný ten červený skok, ten červený zub. To je 16 bodů, je, jak si všichni asi uvědomíte, to je hranice úspěšnosti. Takže vidíte, že ti učitelé, i když měli stejná kritéria, i když k ním přistupovali naprosto stejně, i když měli stejné zadání, stejné způsoby hodnocení, tak vlastně tu práci hodnotili tak, že jen velmi malé procento žáků mělo šanci při tom jejich způsobu hodnocení neuspět. Zatímco, když byla ta práce hodnocená centrálně, tak vlastně ten graf kopíruje to, jak to vypadá u didaktického testu. Já vám to ukážu ještě na další dvou grafech, a to je porovnání písemné práce v řádném termínu v posledním roce, kdy se ta písemná práce psala. Protože pak víte, že se díky covidu nepsala a loni už to bylo vlastně v kompetenci škol a loni už ani Cermat, ani nikdo nemá žádné informace o tom, jaké výsledky v písemných pracích byly, protože to, co se hlásí státu, je souborná známka z písemné práce a z ústní zkoušky. A souborná známka z písemné práce a z ústní zkoušky je tvořena ze 40% z písemky a ze 60% z ústní zkoušky, ale nikdo neví, jestli těch 40% je pětka a jednička, nebo jestli to je jednička a pětka na druhou stranu. To už se z toho, nebo pětka teda ne, čtyřka, protože pětka znamená, že neuspěl. Ale už se to z toho nedá rozpoznat a už se z toho nedají získat žádné výsledky. Takže proto ten rok 19, kdy se to naposled ta písemka
psala a hodnotila centrálně. Takže tady, když vidíte písemnou práci a didaktický test, tak vlastně to hodnocení je naprosto srovnatelné a já vám tam musím ukázat tu červenou čáru na těch 16 bodech, protože vlastně je to opravdu, jako kdyby to hodnotilo se automaticky. Co v té příručce všechno najdete? Jaký je obsah té příručky? Ten obsah se dá vlastně rozdělit do takových 4 částí. Ta první část je zaměřená čistě na písemnou práci, ta je zaměřená čistě na maturitní písemnou práci a proto, abychom tu maturitní písemnou práci mohli správně ohodnotit, musíme znát požadavky na písemný projev žáka na úrovni B1 a B2, protože to je právě to, co my hodnotíme. My nehodnotíme to, jak bychom my tu písemnou práci napsali, ale to, jaký má napsat ten žák na té dané úrovni. Podle toho k tomu přistupujeme. Pak samozřejmě, když hodnotíme, tak musíme vědět, jak se ta písemná práce hodnotí. Musíme se rozhodnout pro nějaký typ hodnocení a musíme si stanovit nějaká kritéria hodnocení, podle kterých budeme postupovat. Musíme si stanovit i metodiku toho hodnocení. Musíme se dohodnout na tom, jak s těmi kritérii budeme pracovat, jakou váhu jednotlivá kritéria bude mít, jak vlastně my budeme při tom postupovat. Musíme si i uvědomit, jak budeme hodnotit tu práci ve vztahu k zadání, protože my, když to zadání té písemné práce tvoříme, tak ho vlastně tvoříme za nějakým účelem. Jo? Tvoříme za účelem, abychom vyzkoušeli, co ten žák umí. A tak, jak mu to zadáme, tak vlastně budeme mít možnost to potom hodnotit. No a samozřejmě důležitý je i vztah k hodnotitelům, protože pokud všichni hodnotitelé nepřistupují k těm metodickým pravidlům a k těm kritériím stejně, tak se nedá mluvit o srovnatelném hodnocení ani v rámci jedné školy. V rámci celé republiky to už teďka asi nebude nikdy, protože vlastně právě ta kritéria hodnocení a ten postup při hodnocení si vytvářejí jednotlivé školy sami a už to nikdo neprocvičuje. Takže ta příručka vlastně ukáže pravidla hodnocení taková, jaká byla v Cermatu. Proč zrovna ta pravidla, jaká byla v Cermatu? Protože ta pravidla vyvíjeli metodici, vyvíjeli je ve spolupráci se zahraničními partnery, vyvíjeli je ve spolupráci s Oxfordem, vyvíjeli je ve spolupráci s tvůrci těch mezinárodních testů certifikovaných a vyvíjeli je dlouhodobě, ale nejenom, že vyvíjeli dlouhodobě, ale vlastně postupně, tak, jak se ta práce hodnotila, tak ta kritéria byla upravována tak, aby co nejlépe postihovala všechny ty práce. A teď se dá říct, že asi ta kritéria jsou vymazlená, ne úplně k dokonalosti, to samozřejmě nejde, ale jsou vychytané všechny mouchy, které tam můžou být. Proto příručka představuje ta kritéria, která byla vyvinutá Cermatem. No a pokud vám příručka podrobně vysvětlí, jak s těmi kritérii pracovat, tak samozřejmě je to jedna věc vysvětlení, ale druhá věc je vyzkoušet si to. Takže ta příručka vám i dává prostor k tomu, abyste si mohli to hodnocení písemné práce vyzkoušet. Cermat poskytlo svoje materiály, na kterých si můžete na základě vzorové ilustrační práce, která je teda převzatá z reálných prací a která je vybraná velmi pečlivě tak, aby vám ukázala jednotlivé aspekty. Ta práce tam bude podrobně rozebraná a na základě té práce si budete moct ověřit, jestli vaše hodnocení odpovídá tomu hodnocení, které bylo používáno a které fungovalo. Protože to, že to hodnocení fungovalo, dokladem toho je i to, že za celá ta léta, co ta písemná práce fungovala, tak vlastně maturuje každý rok zhruba 45 tisíc žáků. A z těch 45 tisíc žáků, co maturovali z angličtiny, byly v řádově jednotky odvolání a z toho nižší jednotky byly úspěšné. To znamená, že opravdu to hodnocení fungovalo dobře. No a samozřejmě nedá se hodnotit práce, která je špatně zadaná. Takže příručka se bude zabývat i tvorbou toho zadání, protože pokud si špatně zadáte práci, nemáte co hodnotit, nemůžete ji ohodnotit a vlastně musíte si být jistý, že to zadání je naformulováno tak, abyste zkoušeli to, co vás opravdu zajímá a aby ten žák byl nucen napsat to, co vy po něm chcete a to, co vy chcete hodnotit. Druhá část metodické příručky je zaměřena na výuku psaní, to znamená na to, jak vy ty žáky můžete naučit psát, jak je můžete naučit psát tak, aby vás to nestálo nervy, noci při opravách a
cenný čas v hodinách, který můžete věnovat něčemu jinému. Takže se budeme bavit o metodách nácviku psaní. Myslím si, že velmi důležitá je motivace těch žáků k psaní, protože žáci, přiznajme si, že ani teda učitelé, já mezi ně taky patřím, nejsou moc motivovaní k tomu, aby to psaní učili, ale ta motivace se dá trošičku nějak aspoň malinko zlepšit. Důležitý je odstranění časové náročnosti, takže vám příručka představuje metody, které tu časovou náročnost umožní odstranit. No a hrozně důležité je i umět pracovat s chybou, kterou ti žáci udělají. No a tady jsme zase u toho formativního hodnocení a u té zpětné vazby, která je strašně důležitá. Takže to, jak vy tu chybu uchopíte a jak s tou chybou potom s žákem dál pracujete, je strašně důležitá. Ta příručka vám ukáže některé způsoby, jak se právě s tou chybou dá při výuce pracovat. Samozřejmě tady už ne v rámci toho maturitního testu, protože ten maturitní test už nemá účel, aby se žák vylepšoval. To už tam už nejde o formativní hodnocení, ale o sumativní hodnocení. Ale pokud na to hodnocení přistoupíte v rámci výuky, pokud s tou chybou budete pracovat v rámci výuky, tak příručka vám právě ukazuje, jak se s tou chybou dá pracovat. Ukazuje vám tam metody, kdy žáci se učí identifikovat vlastní chyby, což považuji asi za nejdůležitější, ale i jak můžou opravovat chyby se spolužákem a současně, jaké jsou vhodné metody opravy chyb učitelem. No a samozřejmě, protože ta příručka je celá zaměřená na písemnou práci v rámci maturitní zkoušky, tak tam jsou uvedeny i metody nácviku jednotlivých dovedností, které se právě uplatňují u té písemné práce. Takže to byla druhá část. No a třetí část, protože ta příručka metodická samozřejmě vychází z nějakých teoretických podkladů a protože to je publikace, která má i vycházet z teoretických základů, tak samozřejmě tahle příručka obsahuje i teoretická východiska. Není to udělané tak, jak je běžné v odborných publikacích, že vlastně vychází se z té teorie a přechází se k praxi, ale naopak tady ta příručka vlastně začíná tou metodikou, tou praxí, tím, co učitel využije a ten, kdo bude mít zájem potom proniknout hlouběji do pozadí, jak to bylo tvořeno a na čem to vznikalo, ten se potom dostane k té třetí části těch teoretickým východiskům. No a ta teoretická východiska se zabývají jednak psaním a jeho postavení ve výuce cizích jazyků a to z hlediska historického, z hlediska vývoje, z hlediska postupných změn a z hlediska zapojení toho psaní do výuky. Zabývají se hodnocením písemného projevu a to hodnocením z různých aspektů, jak analytickým, tak holistickým vlivem testování na výuku, protože to testování na výuku vliv má, může to být pozitivní vliv, může to být i negativní vliv a samozřejmě to psaní v rámci maturitní zkoušky, to mělo velmi pozitivní vliv. I jak jsme si ukazovali na tom grafu, jak vlastně spousta učitelů to psaní začala učit. A protože ten CERMAT měl stanovená ta kritéria toho hodnocení, ti učitelé přesně věděli, co mají učit. Ti učitelé přesně věděli, že mají učit kohezi, přesně věděli, že mají učit i zaměření na obsah toho textu. Protože u písemných prací, tak jak se hodnotili dřív, tak u těch písemných prací vlastně se dával největší důraz na gramatiku, na chyby ve slovní zásobě a to vlastně jenom jedna z těch částí. Nevím, jestli se povede změnit to, že v současné době ministerstvo školství chce klást největší důraz na počet slov v písemné práci, ale snažíme se dělat všechno, aby se to změnilo, protože ten obsah a to sdělení komunikačního cíle je velmi důležitý. Samozřejmě jazykové prostředky, kterými se toho dosáhne, jsou také velmi důležité. Bude se tam mluvit i o metodách hodnocení psaní v rámci té teoretické části. Bude se tam mluvit i o tvorbě zadání, protože i ta tvorba zadání vychází z určitých teoretických podkladů a i o metodách nácviku výuky psaní. Ty metody uvádějí jednak materiály pro výuku psaní, protože všichni víme, že vlastně těch materiálů pro výuku psaní teď je k dispozici relativně hodně. Ta teoretická část ukazuje, jak s nimi pracovat, kde je brát a samozřejmě metody výuky psaní.
Čtvrtá část je část, která je velmi důležitá, to je vlastně příloha. A v této příloze budou autentické ukázky prací na úrovni B1, B1 plus B2. A vždycky ta práce tam bude ukázána a bude tam uvedená její úroveň se zdůvodněním, proč to je zrovna ta úroveň, který ten deskriptor ze společného evropského rámce je tam obsažen a který ten deskriptor ze společného evropského rámce tuhletu úlohu garantuje, tuhletu úroveň garantuje. No a pojďme k té první části, která se týká právě té maturitní části, to jsou vlastně ta maturitní písemná práce a první části byly požadavky na písemný projekt žáka na úrovni B1 a B2. Znovu připomínám, že tahle ta část je vlastně důležitá hlavně pro ty učitele, kteří s tím neumějí pracovat, kteří nevědí, jak ten společný evropský referenční rámec vypadá a jak to psaní pro ty jednotlivé úrovně je popsáno. B1 dokáže popsat zážitek a vylíčit své pocity, reakce v jednoduchém souvislém textu. Ten text je souvislý, ale je jednoduchý. Všechno to jsou jednoduše členěné popisy, týkají se různých témat, ale jenom z oblasti jeho zájmu, protože B1 se neumí posunout nikam jinam než na svůj zájem. Zatímco B2 už umí jasné a podrobné popisy, už se umí týkat i abstraktních témat, ale pořád i o té B2 jsme pořád v oblasti jeho zájmu. Pořád se nemůžeme pouštět do nějakého velkého teoretizování. B2 umí popsat popis událostí, vyprávět příběh, kratké zprávy, umí zdůvodnit, dělám něco, protože to je i častým tématem zadání, vysvětlit proč. Zatímco B2 už umí argumentovat, umí tu argumentaci rozvádět, už umí uvádět argumenty pro a proti. Nejenom to jednoduché zdůvodnění, ale už i uvádění argumentů pro a proti, vysvětlovat výhody, nevýhody, to znamená z toho plynou potom ty texty, které od B1 můžeme požadovat a které můžeme požadovat od B2. Oni mají velmi podobné komunikační situace a velmi podobné oblasti užívání jazyka a velmi podobné tematické okruhy. Jak už jsem vám říkala, jsou to pořád oblasti jeho zájmu, nikam jinam se pouštět nemůžeme. Takže konkrétní a běžná témata je pro B1, zatímco abstraktní a už i méně známá, ale pořád z jeho života jsou pro B2. Každodenní život je pro B1, zatímco už i společenský, akademický, profesní život je pro B2, ale zase pořád jenom ten život, který se ho týká. No a co se týče oblastí, tak ta oblast pro B1 je osobní, osobnostní, veřejná, vzdělávací, společenská, zatímco pro B2 už ta společenská je trošku víc rozvinutá, tam už se víc dá hovořit o kultuře, tradicích, o médiích, o takových těch věcech, které jsou více abstraktní, které už ta B1 by nedokázala postihnout. Co se týče písemného projevu a jeho obsahu, já jsem vám říkala, že vlastně ta B1 umí napsat jednoduchý, nekomplikovaný, a to jak jazykově, tak i obsahově, ale ta sdělení musí být srozumitelná. Zatímco ta B2 už umí ta složitá sdělení napsat. Ta B1 umí všechno vyjádřit jasně a přesně, totéž umí i B2, ale B2 už to dokáže konzistentně rozvinout. No a ten projev, že je čitelný a požadované délce, to je požadavek, který je shodný pro obě dvě ty úrovně. Ten projev je čitelný. Tady jsme u způsobu psaní té písemné práce. Vlastně na většině škol se písemná práce píše ručně. Dokud se to psalo v kompetenci Cermatu a v kompetenci státu, psali všechny školy ručně, protože nedá se absolutně zajistit vybavení pro všechny školy, aby všichni žáci ve stejném okamžiku mohli psát a měli dostatečné technické vybavení pro to, aby psali shodné technické vybavení, vybavení v rámci školy. To jsou věci, které vlastně ty školy nedokázaly zajistit. Takže teďka už se stává, že na některých písemných pracích, to znamená
na pracích těch škol, které jsou třeba, nevím, ekonomické školy, obchodní akademie, tam to píšou třeba i na počítačích, ale tam je zase důležité, aby se zajistilo, aby neměli přístup k internetu, aby nemohli nikde nic stáhnout, aby neměli přístup k automatickým opravám textu, což si myslím, že je velmi složitý a velmi komplikovaný. Takže ten to ruční písemný projev, i když na to žáci nejsou zvyklí, nejsou na to připravení, neumí to, tak si myslím, že ten ruční písemný projev tady v tomhletom případě není krokem zpět a není krokem do doby, kdy nebyla technologie, nebyla technika, ale je to vlastně tak, jak všichni ty žáci potom mají šanci opravdu se projevit a ten učitel má jednoznačnou jistotu, že ten žák to píše jako ten žák. No a tím se. No a co se týče organizace textu, tak to je zase to, o čem už jsem jednou mluvila. B1 umí jenom lineárně řadit ty myšlenky za sebou, to propojení je tam minimálně jenom v rámci jednotlivých vět mezi sebou, zatímco ta B2 už je umí logicky uspořádat a propojit koherentně. Mají rozmanité textové prostředky textové návaznosti a zatímco ta B1 umí jenom protože a tak, něco, co vyplývá, tak ta B2 už umí propojit jednotlivé myšlenkové celky mezi sebou na jedné straně, na druhé straně a podobně. To je to, co po B1 ještě neumím, nemůžu chtít. Text je vhodně organizován, to platí samozřejmě pro obě dvě úrovně. No a standardizovaná konvenční podoba je samozřejmostí zase pro obě dvě úrovni. No a co se týče jazykových prostředků, tak ty jazykové prostředky já potřebuju, aby ty jazykové prostředky, to znamená gramatika, to znamená slovní zásoba, aby byly na úrovni té, které, čili B1 to bude mít úroveň B1, ale musí být přesné, vhodné v odpovídajícím rozsahu. Stejně tak pro B2, jenom ten odpovídající rozsah je rozsah B2. Ta úroveň jazyka formálnosti musí být volena s ohledem na situaci a příjemce, přičemž u té B2 to platí taky, ale tam už jsem poměrně přísnější, protože B2 už tu formálnost toho jazyka dokáže odlišit mnohem lépe než ta B1. No a pravopis a lexikální prostředky, to je častá otázka učitelů, co se týče různých variet toho jazyka. Původní záměr Cermatu byl, že smějí žáci používat konzistentně v celém textu jenom jednu varietu anglického jazyka. Jenomže když si vezmete na ty vaše žáky a zaplať pánbu za to, oni jsou vystaveni strašné spoustě angličtin. Oni mají americkou angličtinu, písniček z her, oni mají britskou angličtinu ze školy, oni mají nějakou jinou angličtinu od někud a zaplať pánbu za to, že je mají, protože to ukazuje, že vlastně oni se tou angličtinou zabývají i mimo školu a co můžeme si přát víc. Takže v současné době zase, říkám v současné době, ale myslím tím do toho roku 2019, kdy to bylo v kompetenci státu, byly povolené všechny ty varianty angličtiny, jenom ten žák musel konzistentně používat jednu varietu pro jeden je. Takže třeba, když napsal color z U, tak to musel psát u toho color v celém textu a pokud to napsal někde jinak, tak to byla pravopisná chyba. Ovšem, když napsal favor bez U, tak zase pokud to favor psal bez U v celém textu, no tak to bylo úplně v pořádku, protože oni nemusí vědět, jaký jsou rozdíly, zvlášť ta B1 mezi britskou a americkou angličtinu ve spellingu, ale pro jedno slovo konzistentně museli používat jednu varietu angličtiny. No a to též platí pro B2. U B1 může být postřehnutelný vliv cizího jazyka. Když řeknu postřehnutelný vliv cizího jazyka, samozřejmě to neznamená, že použije slovo z cizího jazyka, ale může to být třeba narušený slovosled, nemyslím tím podmět a přísudek, ale ve vztahu k postavení přídav předmětů nebo příslovečních určení nebo něco podobného. Zatímco u B2 už by ten vliv mateřského jazyka postřehnutelný být neměl. No a co se týče hodnocení té písemné práce, tak to hodnocení písemné práce musí být objektivní, srovnatelné a spolehlivé. Ať už se škola vybere jakýkoliv přístup k tomu hodnocení, ať už se škola rozhodne hodnotit to, jak chce, tak důležité je, aby ta objektivita, srovnatelnost a spolehlivost byla prostě zaručena.
To je to, co fungovalo dobře v tom hodnocení Cermatu a proto vlastně tady já budu dneska představovat a metodická příručka bude navždycky představovat to hodnocení Cermatu. To, co umožňuje objektivní a srovnatelné hodnocení, je strukturované zadání, kdy vlastně učitel tím, že to zadání rozdrobí do jednotlivých dílčích požadavků, tak tím donutí toho žáka, aby psal to, co on chce. On, pokud mu dá zadání jenom vágně tvoje město, tak on ho nedonutí zapsat příhodu, kterou z toho města má. On ho nedonutí napsat, jestli by v tom městě chtěl v budoucnu bydlet nebo nechtěl. Všechny tyhle požadavky, které na to zadání má, musí ten učitel specifikovat v tom strukturovaném zadání. Pokud je nespecifikuje, vystavuje se nebezpečí, že to tam ten žák nenapíše. A pokud to tam nenapíše a ten učitel to neměl specifikováno, tak ho za to nemůžu potrestat a nebudu mít srovnatelné hodnocení, protože někdo, kdo to tam napíše a napíše to špatně, protože ví, že já jsem to chtěl, i když jsem to tam nenapsal, no tak ten bude mít smůlu proti tomu, kdo to tam se tomu vyhnul. Přesně definované požadavky na výkon žáka, to je to, o čem tady mluvím od začátku. To vlastně, proč ta příručka vznikla, protože právě to všem učitelům umožní ujasnit si ty požadavky, umožní jim to ujasnit si, co vlastně od toho žáka chtějí, co od toho žáka můžou chtít a co by od toho žáka měli chtít. Všechny ty požadavky na to hodnocení musí být vždycky vztaženy k tomu zadání, protože to zadání je to, co vlastně ho vede k tomu, aby napsal to, co já chci. A samozřejmě to musí být vztaženo k té ověřované úrovni. Čili žák na úrovni B1 mi napíše něco úplně jiného než žák na úrovni B2. No a co je úplně nejdůležitější, je nastavení těch stejných principů a postupů při tom hodnocení, použití kritérií, aby se předmětová komise sešla, aby se dohodla na stejných principech a na stejných kritériích. A pokud se nedohodne, pokud někdo bude chtít hodnotit především gramatiku, někdo bude chtít hodnotit především obsah, někdo bude chtít hodnotit holisticky, tak ta škola nikdy nemůže dosáhnout toho, že nebudou mít žádné odvolání, protože žáci nejsou hloupí, ti žáci se spolu domluví a řeknou, jak to, že já za tohle to mám 4, když ty za to máš 2. A to, že řekne, no protože u nás učitel zhodnotil kladně, že jsem sdělil ten komunikační cíl, no tak to není žádný argument pro toho, který dostane třeba tu 4. Takže opravdu celá ta škola se musí dohodnout na těch stejných principech, na těch postupech. No a ty principy, které ta příručka ukazuje, to jsou právě ty principy, které fungovaly, ty postupy, které fungovaly a ty postupy, které se kterými byli spokojení učitelé, ale i ti žáci, protože ti žáci jednoznačně věděli, co se po nich chce a jak s tím mají postupovat. Tyhle ty jednoznačné postupy právě umožňuje to analytické hodnocení, které je při testování produktivních řečových dovedností dneska používáno naprosto běžně a naprosto všude, protože tohleto analytické hodnocení umožní hodnotit právě jednotlivé aspekty odděleně a nezávisle na sobě. Vlastně, když si vezmete, tak nevím, jestli vy jste tu situaci zažili. Já, když jsem začala učit, tak jsem vlastně hodnotila tu práci jako celé, dávala jsem známku. Teď jsem měla třeba dítě, který to mělo dokonalým jazykem napsaný úplně blábl. Tak jsem dávala 1/3, 1 za jazyk, 3 za ten blábl. Někdo měl dokonale sdělený cíl komunikační, ale zase jazykem, který měl strašné chyby, tak jsem dávala 3/1. Ale to jsou takové věci, se kterými potom se strašně špatně pracuje, protože to známka u té maturity má být 1. Když si ty aspekty rozdělíte do jednotlivých dovedností a když každý ten aspekt obodujete zvlášť, pak z toho spočítáte průměr, ty aspekty mají všechny stejnou váhu, tak nejste vůbec na rozpacích, co tomu žákovi máte dát, protože to máte všechno zhodnocené přesně tak, aby ten žák věděl, na čem je. Proto tohleto analytické hodnocení je i strašně důležitý pro formativní hodnocení, protože to dává tomu žákovi jednoznačnou zpětnou vazbu. Ten žák přesně ví, co umí, ten žák přesně ví, co neumí a přesně ví, na čem ještě má pracovat, v čem se může zlepšit. Je to i důležitý proto, abyste vy se mohli vyvarovat případným sporům, třeba mezi hodnotiteli, když vy budete
mít pocit, že ta písemná práce je relativně slušná, než to váš kolega bude mít pocit, že ta práce nemůže projít, tak vlastně tím, že máte jednotlivé ty aspekty, které jsou oborovány zvlášť, tak máte argumenty pro to, abyste se dohodli. Ale ještě důležitější je to, když se třeba odvolá žák proti vašemu rozhodnutí, tak vy přesně můžete říct tu známku, jakou máš, máš proto a proto, protože tohoto si splnil a tohoto si nesplnil. To je to, co fungovalo i u těch odvolání, když se někdo odvolával proti Cermatu. Asi možná je průšvih v tom, že nevím, kdo teďka ta odvolání bude řešit, protože vlastně každá škola má stanovená svoje kritéria, která byste měli mít někde uvedená, která by měla být jednoznačná. A mějte tam i jednoznačně uvedené to, kdy se práce nebude hodnotit. Takový ty momenty, kdy se práce nehodnotí, jakože třeba nesplní komunikační cíl, tak ty momenty jsou v té příručce uvedené, jsou tam zvýrazněné, tak, abyste věděli. A je dobře tyhle ty momenty si tam dát do těch kritérií, protože když potom se žák odvolá, tak to vyřiznou asi nějaký úředníci, někdo na kraji, nebo nevím. Ale když vy těm úředníkům zamáváte těmhle kritérií před nosem a řeknete, tohle to tady máme, tak nemají vlastně šanci. No a to, o čem už jsem mluvila, ta diagnostická funkce těch kritérií a vlastně to, že ti žáci mají přesnou představu o svých konkrétních nedostacích a silných stránkách, to je, o tom už jsem mluvila a to je to hrozně důležité. Proto je to prakticky využitelné pro výuku cizích jazyků a nejenom pro hodnocení, ale i pro sebehodnocení těch žáků. Protože ti žáci vlastně sami dokážou posoudit, jaké ty jejich dovednosti jsou. Když jim dáte jenom jednu známku, tak oni to nepoznají na základě čeho je. To, že to mají červený, tak to jim ještě neřekne, že třeba neumějí ten text uspořádat tak, jak patří. To bylo to hodnocení a základní kritéria, která jsou. Ta jsou všechna v té příručce uvedená. No a ta příručka uvádí i postup, jakým by měl učitel při tom hodnocení postupovat. Při tom postupu byla v příručce využita ta kritéria vytvořená Cermatem. Já už jsem říkala proč, protože ta kritéria opravdu jednak jejich vytvoření byla věnována obrovská pozornost a péče, na kterou vy při své práci absolutně nebudete mít čas a nemůžete na to mít čas. Jednak jsou prověřená léty a opravdu fungovala, takže vám využití těchto kritérií opravdu doporučuji a jsem vděčná Cermatu za to, že Cermat umožnil učitelům ta kritéria převzít a pracovat s nimi, že to nemají jako know-how, který by si někde nárokovali na něj jedinečné použití, ale dávají to všechno učitelům šanc a jsou rádi, že učitelé s tím budou moci pracovat. Bude ukázána charakteristika jednotlivých oddílů a jednotlivých deskriptorů a bude podrobně vysvětleno, jak se k tomu hodnocení podle těchto kritérií a deskriptorů pro jednotlivé oddíly má postupovat. Jak to bude vypadat v praxi? Bude tam uvedená tabulka. Ta tabulka vlastně ukazuje čtyři základní aspekty hodnocení. To jsou ty čtyři sloupečky. První sloupec hodnotí zpracování, zadání. Druhý sloupec organizaci toho textu, to znamená, jestli ten text, který ten žák vytvořil, je opravdu text. Třetí sloupec slovní zásobu a pravopis. A čtvrtý sloupeček mluvnické prostředky, čili gramatiku, jaká byla využita. Ty první dva sloupečky, ty se týkají toho zpracování textu jako takového. Druhé dva sloupečky se potom týkají jazykových prostředků, jaké pro to zpracování byly použity. A aby to zadání, aby to hodnocení bylo co nejvíc rozděleno do co největšího množství těch kritérií a těch jednotlivých aspektů, tak právě každý ten sloupeček u té další práce je ještě rozdělený do dvou oddílů. A každý ten oddíl je rozdělený do jednotlivých těch puntíků, těch bodičků. Ti, kteří mají za sebou testování na hodnotitele, ať už jako centrální hodnotitele, anebo ti hodnotitele v tom počátku vědí, že ty jednotlivé puntíky se jmenují deskriptory a že vlastně rozdělují to zadání do několika bodů. A čím víc je to rozdělené, tím líp se nám to hodnotí, protože tu jedinou věc, tu jedinou část, ten jediný podbod, my zhodnotíme strašně jednoduše. A potom, když si spočítáme průměr za jednotlivé ty body označené puntíky, dostaneme průměr za celý ten oddíl a máme vlastně výsledek, který odpovídá co nejpřesněji tomu, co ten žák umí udělat a tomu, co ten
žák zvládne. Takhle bude postupně uvedená ta tabulka, vždycky bude jeden oddíl zvýrazněný žlutě, pak tam budou barevně zvýrazněny ty jednotlivé deskriptory, bude přesně popsáno, co ten deskriptor v sobě zahrnuje, jak se s tím deskriptorem má pracovat, jakým způsobem se ten deskriptor může hodnotit, jak se k tomu všemu má přistupovat. Pak bude shrnuto všechno to hodnocení toho prvního oddílu a postoupí se na druhý oddíl, bude zase barevně zvýrazněný druhý oddíl a zase ta část toho textu, té metodické přijímky, se bude věnovat jenom tomu druhému oddílu. Je to pro ty učitele, aby si mohli zopakovat to, co už vědí, případně naučit se to, co ještě nevědí a aby měli přesnou představu o tom, co se rozumí pod kterým tím deskriptorem. Takhle se probere celá ta tabulka od toho prvního sloupce, od toho prvního oddílu 1A přes 1B, 2A, 2B. Uvede se, jak se s tím má pracovat a na závěr bude uvedeno shrnutí pro celý ten jeden oddíl, tak, aby to učitelé si mohli jenom rychle zopakovat a nemuseli už znova číst všechny ty podrobné práce. Když se probere celá ta tabulka, tak pak je nácvik toho hodnocení. To je kapitola, která vlastně znova uvede souhrn pro ty jednotlivé oddíly a s využitím materiálu Cermatu na konkrétní ukázce písemné práce si budou moct učitelé postupně ohodnotit jednotlivé ty deskriptory, jednotlivé ty oddíly a budou mít představu, jestli hodnotí dobře. Znova zůstanu u toho oddílu 1A, který jsme si ukazovali na začátku. A na základě práce, která je zadaná, tak je to další práce, kterou uváděla Cermat, je to práce z jazykového kurzu ze zahraničí. Vy všichni, co jste už nějaké školení někdy absolvovali, víte, že vlastně to zadání přesně specifikuje komunikační situaci, což je důležité, protože tomu žákovi umožní držet se jenom v určitých mantinelech a neutíct někam, kam my nechceme. Jsou přesně specifikované všechny požadavky, které ta práce má mít a jsou rozděleny body zadání, to, co my chceme všechno, aby ten žák sdělil. Každý ten bod zadání vyžaduje znalost určité slovní zásoby, určité mluvnice, určitých jazykových funkcí a vlastně každý ten bod zadání vede žáka k tomu, aby ukázal to, co my chceme ověřovat. No a každý ten bod zadání tam bude potom ukazovat hodnocení, jak se ten bod zadání hodnotí. Samozřejmě ta práce je tam uvedená celá nehodnocená, takže učitelé si ji budou moci ohodnotit a budou si moci zkontrolovat, jestli to jejich hodnocení souhlasí s tím hodnocením, které bylo na základě těch kritérií provedeno Cermatem. To hodnocení je tam vždycky pro jednotlivé body, pro jednotlivé deskriptory uvedeno. Je uvedeno ztrátou, kolika bodů se penalizuje a za co. Třeba v tom prvním deskriptoru charakteristika jsou všechny požadavky splněny. Ty požadavky tady jsou uvedeny, jsou zapiknuty, které jsou splněny a chybí podpis, který je jedním z důležitých formálních požadavků pro tento typ textu. Proto se penalizuje ztrátou jednoho bodu. A protože maximální bodová dotace je 3 body, což je v té příručce taky uvedeno, tak za tenhle ten první deskriptor dostává žák 2 body. A tak to se zase postupuje přes všechny ty oddíly, takže žák má vlastně možnost, teda žák učitel má možnost si všechno vyzkoušet. Další část té metodické části příručky se věnuje tvorbě zadání písemné práce. Na to už jsme tady měli jeden webinář a to zadání písemné práce, tam je důležité, aby byly specifikované požadavky pro ty jednotlivé úrovně, doporučené typy textů pro ty jednotlivé úrovně, které z toho vycházejí, protože žáci na jednotlivých úrovních právě umí splnit určité typy textů, třeba já nevím, argumentativní esej nebudu dávat na B1, když neumějí argumentovat, ale pro B1 je vhodná, protože B1 už tu argumentaci umí si s ní poradit dobře. A v této kapitole je i určeno, jaké všechny informace musí z toho zadání vyplývat, tak, aby učitel to zadání mohl postavit správně. A jsou uvedeny i ukázky zadání pro B1 a pro B2. Ty ukázky zadání je třeba si uvědomit, že když zadání dělal Cermat, tak vlastně to zadání někdo vymyslel, pak ho metodici Cermatu revidovali to zadání, potom to prošlo expertním týmem expertů, minimálně 4,
kteří to zadání zhodnotili, zkusili si ho napsat, jestli to jde nebo nejde. Potom se to pilotovalo na školách, jestli to v některém z příštích roku bude použito nebo nebude použito. Na základě té pilotáže se odstranily nedostatky případné, které se zjistily. Znovu to prošlo expertním týmem, upravilo se to a teprve potom to šlo do škol. To samozřejmě učitelé dělat nebudou, ale budou moci z toho zadání, které tam je uvedeno, vyjít a budou moci na základě toho si upravit to zadání svoje. No a ty požadavky, atributy pro zadání pro B1, ty, které jsou doporučené, ty, které fungují, ty jsou tam taky uvedené, je tam uvedeno i jazyk, který je vhodný pro jednotlivá zadání, pro jednotlivé úrovně. To, co přes co vlak nejede, to, co je dáno vyhláškou, je minimální rozsah buď toho jednoho textu pro B2 nebo dvou textu pro B1. Minimální rozsah musí být 200 slov. Přesto vlak nejede. To znamená, pokud vy si dáte třeba pro B1 dva texty, tak ten delší si můžete dát minimum 130 slov, ten kratší minimum 70 slov, tak, aby to dohromady dalo 200 slov. Pokud byste měli 120 a 60, tak jak to byl Cermat, tak to máte špatně zadané, protože neplníte ten základní požadavek ministerstva školství, minimální délka 200 slov. Proč pro B1 doporučujeme dva texty? Protože ta B1 má omezenou slovní zásobu, ta B1 má omezené jazykové prostředky a ta B1 má problém s tím, aby ten text delší než 130 slov vůbec napsala. Proto mají dva různé texty na různá témata, aby nemuseli pořád recitovat tu slovní zásobu a aby měli šanci vlastně ukázat všechno, co umí. Ze stejného důvodu se pro B1 doporučuje zadání i v češtině, protože zase to zadání v češtině umožňuje tomu učiteli, aby dal zadání dostatečně specifikované a dostatečně konkrétní a dostatečně široké a přitom nevyplácal tu slovní zásobu, kterou ta B1 umí a nedonutil tu B1, aby recyklovalo slovní zásoby z toho zadání. No a co se týče metod nácviku psaní, tak ty metody nácviku psaní, které tam jsou uvedeny, slouží jednak k tomu, aby se zvýšila motivace žáků. A jak se to dá udělat? Dá se to udělat tím, že se to zadání udělá zajímavější. Ono to nejde úplně moc, ale třeba plácnu příklad, když jim napíšete, napiš o svém městě, tak je lepší buď formou nějaké soutěže v časopisu, že můžou vyhrát něco, nebo namotivovat, aby co nejvíc tam přišli lidi, nebo že si zrovna otevřeli nějaký hotel a teď tam chtějí nalákat ty lidi. Takže nějak to postavit tak, aby to tomu žákovi dalo nějakou motivaci psát, aby to nebyl jenom název. Co pomůže pro motivaci, když ten žák si dokáže představit skutečného čtenáře textu? Ono totiž ten učitel pro něj není nějaký partner, nějaký čtenář, takže když napiš to pro nějakou jinou skupinu žáků nebo pro někoho jiného, tak oni si pod tím představí někoho konkrétního a píše se jim to mnohem lépe. No a co pomáhá pro motivaci je skupinová práce. Když ti žáci ten text utváří ve skupině, protože to není tolik na nich, ono na ně není tolik vidět a oni i když pracují, i když se snaží, tak vlastně v té skupině jim to prostě dají. Takže to je jedna z důležitých motivací. Další metody, které v té části metodické jsou ukázány, jsou metody, které pomůžou odstranit časovou náročnost a ta časová náročnost v hodině se odstraní tím, že budou psát ve skupinách. Každý třeba napíše část toho zadání a vlastně vy tím zkrátíte při 4 bodech zadání ten čas na čtvrtinu. Každý si zkusí něco. Každý si zkusí napsat provázaný text dohromady ve skupině. Z toho potom udělají jeden souvislý text, kde si vyzkouší formální náležitosti. Tyhle ty metody tam jsou popsané, ty v té příručce uvidíte. Budou tam popsány i metody, jak odstranit časovou náročnost oprav, protože to je to, co opravdu bychom se mohli uopravovat úplně až do smrti. No a budou tam ukázány ty jednotlivé dovednosti a jak je nacvičovat. Zase znova říkám, že to jsou dovednosti, které jsou vztažené k té písemné práci. Hodně se tam bude pozornost věnovat propojení textu, protože na základě výzkumu bylo ukázáno, že vlastně to propojení textu, to použití prostředků textových návazností dělá žákům velký problém, takže proto to propojení toho textu. No a práce se slovníkem, protože to dělá těm žákům taky veliké problémy.
No a práce s chybou, o ty už jsem říkala, jednak identifikace vlastních chyb, zase budou ukázány metody, jak s tím pracovat, jak naučit žáky, aby tu vlastní práci našli, aby našli chybu, kterou udělal spolužák, nebo současně, aby uměli s tím spolužákem spolupracovat. A jsou tam i doporučení, jak má učitel ty chyby opravovat. No a důležitou částí je právě ta příloha, kterou vytvořila paní Renata Čekovcová z Jablonce z Vyšší odborné školy mezinárodního obchodu a obchodní akademie v Jablonci. Ta příloha ukazuje autentické práce, které jsou autentické práce studentů. Ty práce jsou tam i delší, jsou tam i kratší. Je specifikována jejich úroveň, ta úroveň je popsána, je tam uveden deskriptor, který pro tu úroveň je důležitý a v poznámce je tam uvedeno, proč ten text je zrovna na té úrovni, na které je. Takže tam vlastně učitelé, to je to, po čem učitelé hodně volají, aby viděli práci, která ještě je B1, která už je B2, která ještě není B2 a aby tedy měli představu o tom, jak s tím pracovat. No a použité zdroje vlastně jsou jednak zdroje pro ty grafy a jednak i tabulka. Takže to je z mé strany to, co jsem vám chtěla říct. Pokud máte nějaké dotazy, tak budu moc ráda, když se budete ptát. Já jsem přihlášená na webinář produktivní řečové dovednosti a na e-formu, připadla jsem se zde nějak. Aha, tak tohle byl webinář produktivní řečová dovednost psaní a bylo to zaměřeno na písemnou práci. V tom webináři je to vlastně napsané, nejste tady vůbec omylem, je to vlastně metodická příručka, která vznikla pro ty učitele, takže nejste tady omylem, jste tady správně. Ono, kdyby to bylo metodická příručka pro hodnocení, seminář k metodické příručce. Ono to není seminář k hodnocení produktivní dovednosti, ale seminář k metodické příručce. A protože to téma té metodické příručky bylo specifikováno tak, aby to co nejvíc pomohlo učitelům v době, kdy to potřebují, tak proto je to zaměřeno na tu písemnou práci. A protože ta produktivní dovednost psaní je to, co teďka hoří, to, co vlastně, s čím se učitelé potýkají. Takže pokud jste se přihlašovala ve smyslu, že uvidíte něco jiného, tak to se omlouvám, ale tohle to bylo to, co vlastně, jak to bylo zaměřeno. Máme taky minimum 140 dlouhá, 60 krátká, celkem 200 slov. Ano, to je úplně v pořádku. Hodnocení ústního projevu to nevím, jestli bude, jestli někdo proto dá prostor, nebo horní hranici určuje doba psaní. Horní hranici já bych vám doporučovala nenechat jenom dobu psaní, ale horní hranice já bych vám doporučovala stanovit si, protože horní hranice je strašně důležitá. Zvláště slabí žáci mají tendenci, čím víc napíšou, tím líp a myslí si, že ten učitel vlastně bude strašně nadšenej, tím, že ten žák napsal hodně, ale on se tam dělá chyby, neudělá to tak, jak potřebujeme, účelně a správně hodnocený. Já teďka tady čtu různě ty čety, se k tomu dostávám až teďka. Jaký byl důvod přesunu písemné práce do profilové části maturity? To je moc hezká otázka a já bych na ní strašně ráda věděla odpověď. Já to nevím. Protože tím přesunem ty písemné práce do profilové části maturity dostali učitelé strašný zápřah, protože to je na ně opravdu hrozný zápřah. A vůbec si neumím, pro ten cizí jazyk to fungovalo dobře, vůbec nevím důvod, proč to tak bylo. Ano, to, že to stálo spoustu peněz, to, že to fungovalo a zrušilo se to. Pokud se to někdy ještě zavede zpátky, tak asi se to bude muset zavádět celý znova. Nepřekvapuje to nikoho, kdybyste věděli i třeba z té ústní části, co já jsem se nahádala s různýma lidma, aby to aspoň nebylo monotematický, protože když ty pracovní listy fungovaly, ty pracovní listy měly rádi učitelé, měly rádi žáci, všecko to je krok zpátky, všecko to je úplně špatně. Je to zmatek, nejednotnost, vracíme se zpět. Přesně tak, jak to píšete, to je úplně to, co. Ty odkazy určitě dostanete na tu metodickou.
Ono to není složitější, než jste čekali. Ono právě v té metodické příručce je to všechno popsané a je to tam udělané tak, aby každý učitel, i který vůbec neví o tom hodnocení nic, aby každý učitel se v tom vyznal. My jsme se to snažili udělat tak, aby to fungovalo, abyste si z toho mohli vybrat. Ano, a paní Smekalová píše, že to přesně bylo náplní školení pro státní maturitu. Ano, bylo to přesně náplní školení. Dokonce i Cermat chtěl udělat ještě to školení pro státní maturitu formou konzultačních seminářů, ale protože vlastně už nemůže tohle to dělat, protože písemná práce spadá do kompetence jednotlivých škol, tak zaplať pánu, že aspoň si poumožnilo nějaké takové semináře udělat a aspoň si teda umožnilo tohleto, i tu metodickou příručku pro učitele zpracovat a vydat, že to teda bude. A to je přesně to, co spousta učitelů vychází ze školení na hodnocení státních maturit, ale vlastně někteří ti mladí nebo ti nekvalifikovaní vlastně těma školeníma vůbec přijít nemohli a vůbec vlastně na to hodnocení psaní u té maturitní práce zvyklí nejsou. Někteří jo, protože třeba i někteří jsou hodnotitelé těch mezinárodních. No a právě těma prostředkama kohezníma, těma spojovacíma, těma prostředkama textové návaznosti, tak to ty žáci neumí. A zadání B1 je v češtině, ale zadání B2 ne, zadání B2 je právě v tom cizím jazyce, zadání B2 je v angličtině, protože B2 už umí tu angličtinu. A ta kritéria Cermatu ta vyhovovala, no minimum slov je 130, ano, nemusí být minimum slov 130, jak tady někdo píše, minimum slov je 130, minimum slov je 200 pro všechny texty. To znamená, když máte dva texty, jak si je rozdělíte, tak je to na vás, ale minimum obou dvou těch textů musí být 200. Pro bůh školení už ne, no. Protože se to ruší, to za to nikdo nemůže. Na minulém zadání pro B1 je česky, abychom nevykládali, co by... A B1 je v pohodě angličtina. Ano, to je pravda, ta B1 v té češtině je právě proto, aby se jim nevybralo hodnocení. No a ta školení ti hodnotitelé, potom ty centrální hodnotitelé, tak ty měli dvě dvoudenní prezenční školení, kde se přesně učili zacházet s těmi různými kritérii, měli i chybníček, aby věděli, kam kde řadit jakou chybu. A každý rok ještě hodnotili asi 15 cvičních prací tak, aby se nastavili na to hodnocení. A výborný nápad, co tady někdo dává, při psaní cvičních prací studentům dám určitý seznam vhodných linking word a musí povinně některé použít, aby si na jejich použití zvykali. To je naprosto výborný, to je výborný přístup tak, jak se to udělá. Tam v té příručce právě budete mít ještě uvedenou třeba metodu, že vlastně jim dáte několik izolovaných vět a teď ve skupinách je necháte ty věty spojovat a která skupina vymyslí třeba co nejvíc možných spojení těch vět. A tohle je, že se naučí i pracovat s tím, že třeba tu větu, když položí obráceně, něco bude důsledek, něco bude příčina, tak oni se s tím naučí. Tolerance u minimálního rozsahu plus minus 5%, no a to je právě ten průšvih, co ministerstvo školství chce, aby práce, které budou mít méně než 200 slov, se nebudou hodnotit. Což si myslím, že není dobře, protože ty práce, které budou mít míň než 200 slov, záleží na tom, jak se ta slova spočítají. Cermat měl přesná pravidla pro počítání a práce, které byly kratší než ten minimální rozsah, se penalizovaly podle míry prohřešku a nehodnotily se až práce, které byly kratší než polovina textu. Ty už potom neměly dostatek textu k hodnocení. Kdo píše B1 a kdo píše B2? To je přesně daný vyhláškou. B1 píšou střední odborné školy, B2 píšou gymnázia. Je to daný tím, co máte ŠVP, který vychází z RVP. Takže B1 střední odborné školy nemůžou mít nižší úroveň než B1 a gymnázia nemůžou mít nižší úroveň než B2. No, ten minimální, ano, tady už někdo odpovídá. A druhý cizí jazyk se řeší. Druhý cizí jazyk vlastně podle ŠVP mají na úrovni A2, nicméně
pokud se zvolí maturitu z druhé, jakoby státní maturitu z cizího jazyka, víte, že státní maturita je povinná z češtiny a pak si volí mezi matematikou a mezi cizím jazykem. Pokud si zvolí druhý cizí jazyk, který mají ve svém studijním plánu deklarovaný jako druhý cizí jazyk, pak je jejich výstupní úroveň A2. Nicméně, jejich didaktický text je na úrovni B1, protože to mají všichni na úrovni B1, tam se na první cizí jazyk, na druhý cizí jazyk nekouká. Teoreticky ta písemná práce by měla být na úrovni A2, ovšem neumím si představit maturitní práci na úrovni A2, protože to prostě není maturitní práce, tam je prostě schopný. Takže ten, kdo má deklarovaný druhý cizí jazyk jako maturitu, to se prostě neřeší ani nikdo. Já jsem se i na to ptala na ministerstvo a to prostě neučí. To vůbec neřeší. No a horní hranici, tam totiž u té horní hranice vlastně, když se to překročí, tak ono to není jak penalizovat, protože vyhláška to nestanoví. Nicméně vy si to v zadání, pokud máte rozsah, nějaký od do, tak to můžete penalizovat, protože ta práce, která příliš překročí to zadání, tak vlastně ho neplní účelně. Oni se mají naučit i účelně splnit to zadání. No, ta metodika, že trvá na těch 200 slov bez penalizace. Jenomže, víte co, já jsem dávala učitelům, s různým učitelům spočítat slova v názvu Spojené království, Velké Británie a Severního Irska, a když se to v textu dvakrát opakuje, a to, co učitelé napočítali, tak to vlastně učitelé napočítali od 1 do 18 slov. To znamená, že na těch dvakrát opakovaným názvu se lišili o 17 slov ti učitelé. Jak potom má být hranice 200 slov a přesto vlak nejede, toho nepochopím. No a tam to 140 dobrý a ohodnocení ústního projevu, to jsme si říkali, jestli bude nebo nebude, to nevím. Učitelé budou opravovat zdarma. Dokonce někteří učitelé za ty opravy písemných prací dostávají peníze, někteří učitelé nedostávají peníze, někteří učitelé dostávají jenom vlastně informaci o tom, že jim vlastně odpadnou čtvrťáci, který nebudou učit, takže to opravují místo těch hodin, co by strávili u těch čtvrťáků. A monotematičnost je skutečně hrůza. Určitě se nepovede monotematičnost u ústní zkoušky zrušit v dohledné době, protože to je záležitost vyhlášky. Já aspoň bojuju s ministerstvem o to, aby se zrušila monotematičnost u odborných škol, protože monotematičnost odborného tématu a celého pracovního listu, který se týká právě, jsem vám ukázala, že B1 umí jenom ty témata, které se týkají jeho bezprostředně, jeho konkrétního života. A ty témata odborný, to je podstatně vyšší úroveň. Oni umí slovní zásobu, protože to se učí, ale ty témata jsou naprosto nekompatibilní. I v té vyhlášce se píše, že ta témata pro ústní zkoušku odbornou se mají týkat témat odborného zaměření, zatímco témata pro celou tu ústní zkoušku se mají týkat témat těch, která jsou uvedená v RVP, v katalozích požadavků a podobně. Takže si myslím, že asi nevím, no. No a kdy bude k dispozici ta metodická příručka? Ta příručka bude online, já jsem se na to ptala, protože jsem si říkala, že vás to všechny bude zajímat. Ta příručka je už napsaná, je odborně posuzovaná a ta příručka prý bude k dispozici někdy v květnu, což vám bude hodně platný. Takže pro příští rok. Vzorové hodnocení pro němčináře. Já to zkusím domluvit s paní Knotkovou z Cermatu, jestli by tohle to udělala, současně to zkusím domluvit, jestli by to šlo. Bylo by to určitě vhodné. Ono je to dělané pro ty angličtináře, protože vlastně, když si vezmete ty počty těch maturantů, tak angličtinářů maturuje zhruba řádově 45 tisíc. Těch maturantů z němčiny je řádově zhruba 2 tisíce, takže těch učitelů, těch angličtinářů a těch lidí, kteří budou opravovat ty maturitní písemky z té angličtiny, mnohem víc, ale určitě by to stálo za to i pro ty němčináře. Já to neumím pro ty němčináře, protože já sice umím skloňovat das neue Haus, ale tím tak moje němčina končí.
takže nebude do písemné práce. Já děkuju vám, že jste to tady všichni vydrželi. Děkuju vám i za ty otázky, které jsem měli, protože ty otázky, ty jsou strašně důležité. Ta příručka ještě opravdu teda není. No. A tady se někdo ptá, znamená to, že písemná práce, která bude mít například 198 slov místo 200, tak se nebude hodnotit podle metodiky, která v současné době je uvedena k té vyhlášce, tak to znamená. Jenomže já jsem vám tady říkala, že učitelé spočítali ty dva názvy a lišili se o 17 slov jenom v tom 18-slovným dvojnázví. Takže když vy těch 198 slov spočítáte na 201, tak to bude úplně v pořádku. Takže ta práce se bude, ta práce jenom se nebude penalizovat. Normálně by se penalizovala, že to je 180 slov a takhle vy si to uděláte. Já si myslím, že český učitel už si dokáže poradit úplně se vším, takže si dokáže poradit i s tím, aby se hodnotila práce se 198 slovy. Přijde mi to hrozná škoda, protože mi to přijde nefér, protože počítat slova není dovednost, která by byla uvedena v rámcovém vzdělávacím programu. Počítání slov je i pro mezinárodní zkoušky jenom taková nějaká orientační záležitost. A vlastně, když si vezmete, tak tady se povýší, počet slov se povýší nad obsah toho sdělení, což je úplně špatný. A je to i špatný signál ke studentům, špatný signál k učitelům, je to úplně špatný signál. Takže se snažíme v rámci metodického kabinetu ministerstvo přesvědčit, že to je fakt jenom záležitost výkladu v metodice, že se nemusí žádný zákon měnit v zákoně těch nebo ve vyhlášce těch minimálně 200 slov může zůstat a výkladem se to může ošetřit tak, že nedostatek se bude penalizovat. To zkusíme, abychom to docílili do té maturity, aby to bylo. Děkuju za to, že jste to vydrželi tu hodinu. Já vím, že jsem se vám toho snažila říct úplně nejvíc, protože úplně se prostě snažím. Napište mi ty adresy do toho chatu, ale napište mi na tu moji adresu, si o to já vám to potom pošlu, já to z toho chatu pak už nedokážu dostat zpátky. Takže vy tady máte na tom posledním slajdu uvedenou mou mailovou adresu, tak si pište a já vám pošlu ty prezentace PDF z těch webinářů, který byste se určitě přihlásili, kdybyste, nebo z těch seminářů prezenčních. No a jestli to je teda všechno, tak já vám moc děkuju za pozornost. A přeju vám hezký večer a přeju vám šikovný maturanty a ať se vám to všechno povede, ať se vám povede udělat zadání takový, který bude vašim maturantům vyhovovat, vám se bude dobře hodnotit, tak to všechno uděláte. Naschledanou.